Takže čau, mé jméno je Ondra Vlček a já vás vítám u nového trendu musicly nebo TikTok, jak se tomu vlastně říká. Holky se mění na kluky. A jestli stejně jako já nechápete, o čem mluvím, tak za chvilku se to všichni asi společně dozvíme. Viděl jsem, že to teďka celkem letí, tak jsem si řekl, že se na to podíváme a uděláme si společný obrázek o tom, jak to vlastně dneska na tom musicly. Já vím, že to není musicly, ale TikTok a chceme se podívat, jak se tomu daří, jak se tomu vede. Takže nebudeme to okecávat, dejte tady like, dejte mi samozřejmě odběr, pokud mě ještě nesledujete nebo neodebíráte. A my jdeme na samotnou reakci. O, ježiš, co to bylo za efekt? Pěkná košile, tu mám taky rád. To si... Ty... Jo, takhle to bude probíhat. Teď tady máme nějakou Asiatku. Asi bude hrát furt stejná písnička. Kámo. Jako chápu, že ty holky jsou většinou pěkné, jak se mění na ty kluky. Což značí třeba já, i když já... Si děláte srandu. Oni tak fakt vypadají. No, červené vlasy, z toho bude PJ, bych řekl, takový trošku. Dej si kapuci, no to není úplně PJ, ale fakt ty holky vypadají najednou jak kluci, jak je to možné? Jako přece to není jenom o tom, že si zkrátíte vlasy. No ale asi jo, když si dá tu kapuci, tak tohle, je, to bylo jak Justin trošku. Komu to taky připomínalo Justina, napište dolů do komentářů. No teď tady máme, že máme dát like, já chápu, tohle je nějaká kompilace z YouTube, jo, tak se nezlobte. Moment, hned se převlíknu, nebo přetvořím, přeměním. Bílá mikinka. Jo, fakt, jako, vypadá prostě jak kratší, jako klučičí, krátké, nagelované, nebo nalakované vlasy, nechápu. To je pěkná mikina. Ten vůbec nechápe, o co jde. Prý, cože já chodím s klukem? Ježíš. Ta vlevo mi připomíná moji kámošku. Nebudeme zmiňovat jakou, ale... Prostě mi ji připomíná trošku. Ty efe... Co to mělo být? Tak to jsem nepochopil. Počkejte, to byl nějaký trošku fail, ne? Tak oni si to všichni dávají do stejné gumičky, to je dobrý. Ježíš, tak to má dobrý vlasy. To je pěkná. Ta je fakt jako pěkná. No teďka, ale jo, furt. Ježíš, ty holky, já nemůžu to komentovat, ty holky jsou fakt pěkné, jo, ve většině případů. Tak to snad ne. Lidi, viděli jste tu změnu? Je, ona má tu Bieber mikinu. No, ta už nevypadá tak moc jako Justin, jako tam ta minulá. Opět nějaká tady Asiatka. Nevím, ti vypadají stejně, ať už jsou kluci. Ale fakt, že jo, fakt ta změna tam je velká. Tak vůbec jsem nečekal, že od tohohle videa můžeme čekat tolik. Chápete, jak to myslím? Asi to taky natočím, ale já bych se musel měnit na holku. Teď tak uvažuje i takový trend, že holky se mění, teda kluci se mění na holku? Jsem ještě neviděl, jak by to udělali, museli by mít nějaké příčesky. Ježíš, ta má super vlasy. Tak to jsou super vlasy. No, uprav se pořádně. No, to bych ani neřekl, že to je kluk v reálu. Nic proti, samozřejmě. Upřímně, z té písničky už mi celkem jako hrabe, jo? Wow. Ahoj. Tohle se mi nelíbí. Počkejte. Jasně, čekám. Co z toho asi tak vypadne? To je holka? To bych řekl už teď, že to je kluk. Ta si to jenom takhle... Ježiš. Tak ta to zabila. Ne, nebudu zpívat, domlouvám se. Ou, zase takové ty kudrnaté vlasy. Top bez musicly, nevím, proč se to furt jmenuje musicly, když už to není musicly. No, to je jedno. Asi každý to zná pořád pod pojmem musicly.
A ta nová aktualizace moc lidem asi... jak to říct, moc lidem jako... asi se nelíbí, no. Mně to je jedno obecně, ale... teda osobně, ale... vím, že spoustu lidí si na to stěžovalo a zase vypadal jak Justin. Ta tomu sama nevěří, jak vypadá. Viděli jste ten výraz ve tváři. Ježíš, nevyplazujte ty jazyky pořád. Není nutné to dělat. Ta zmizla úplně ze záběru, kde je? Vrať se! Wow. Blonďaté vlásky. A vidíte ty náramky z nějakých festivalů nebo něco takového? No počkejte, to bylo z kluka na holku. Nebo jakože už z té přeměny na kluka zpět na tu holku, chápete, jak to myslím? Wow, ta se tomu směje. Jak to sakra vypadám? To je super, jako. No, počkejte. Tohle je holka? Opět? To snad ne. Tak to jo. Cože? Tak to byl zase fake, ne? Ta je pěkná. Opět. Ježíš. Roztomilá. No dej si tu kapučku. Wow, ještě kdyby neměla teda nalakované nechty, což ti kluci většinou nenosí, tak by to bylo možná i hodně uvěřitelné. Jako jo, tohle mě baví, ale nejsem holka, abych to zkoušel. Nevím, jestli to dělal někdo v Česku, pokud jo, určitě mi napište, jestli jste to někdo už zkoušel. A třeba jak to dopadlo, celkem mě to zajímá. Jo, jo, jo. Je to celkem trend, říkám, jako má to miliony zhlédnutí u zahraničí už, takže... ani nevím, jak se to ke mně dostalo. Ty efekty, proč to tam furt tak problikává? Teď tady máme zase jinou národnost. Proč tam jsou takové efekty? Víte, co myslím, takové to problikávání a tak dál. Ty, jak si to dala tu kapuci, když na ně ani nešáhla? Jak to udělala? Tak to nechápu. Opět další Asiatka. No tak ta vůbec nevypadá jak kluk. Této trošku nevyšlo, bych řekl. Této nevyšlo absolutně. No já čekám 2, 3, 4, 5. Oh shit. Jako je to furt to samé, já chápu, že to může působit celkem nudně, ale zajímá mě, kdo to udělá třeba nejvíc hezky, jo? Protože jsou tady výjimky, které to dělají i originálně. Některé se mi opravdu líbí, některé nejsou moc exkluzivní ty přeměny. Samozřejmě ne každá holka se mi líbí, některé jsou prostě pěkné. Vzhledově, když to takhle jako můžeme říct. Některé zase ne, ne každá je můj styl. No jo. Ježíš, ty brýle, tak to je dobrý, to je dobrý. Wow. Tak to bylo dobré, to se mi fakt líbilo teď. Prýješ? No tohle je něco originálního, aspoň jakože... mám nápad, změním si to. Dobrý. Víte, jako tohle je takové to obyčejné, ale jak jako jde třeba před tou jako kamerou, před tím mobilem a je, my natáčíme, jejda. Je to snad první, co to zpívá. Ani nevím, co to je za písničku, tyjo. To má zase tu Bieber mikinu, tady tahle? Nebo to byla jiná oranžovo-žlutá mikinka? Ne, to není Bieber. Ale fakt už mi hra bez té písničky. Ale potřebuješ mikinu, takhle se nezmíníš na kluka. Tak, ou, s bambulkou, čepička.
Některým holkám fakt sluší ty brýle, jo, to se mi někdy fakt líbí, jako. Ježíš, ona má, viděli jste čepičku, jak já, pěkně dozadu, čepičku, kšiltovku. Ježíšmarja, co tam děláš? Co to tam dělá, ta žena? Wow, nebo žena, ano, tak jako, dá se to brát jako žena. Ženské pohlaví, samozřejmě. A vidím, že už video bude končit. Wow. Tak jo? Dobré, já si myslím, že to stačilo. Jako jedna kompilace tady na YouTube. Pokud by se vám líbily i podobné reakce na další musicaly, ano, už v minulosti jsem to dělal, pokud to nevíte, tak si to zkuste třeba na mém kanálu najít. Bylo to celkem dost úspěšné, tak jsem si řekl, že po dlouhé době udělám další reakci na musicaly, i když, jak už říkám, asi po třetí v tomhle videu, není to musicaly, je to TikTok, nebo jak se to čte. Každopádně dejte like, pokud se vám tohle video líbilo, pokud ne, tak dislike, to asi pochopím. A pokud se vám líbilo hodně, můžete to sdělit například na Facebook mezi své ostatní věrné kamarády. Dejte mi odběr, pokud ještě nemáte, a tím pádem nepatříte do mé úžasné Vlček family. A to bude pro dnešní video už úplně všechno. S váma tady dneska seděl Ondra Vlček, expert na TikTok a musicaly. A u dalšího videa zase čau.